velmi závažných rozhodnutí. Když přijde nová klientka a chce antikoncepci, tak ji překvapím, když se zeptám, a o jaký způsob bude nebo jaký způsob antikoncepce si představujete, tak stále hojnou odpovědí bývá, no to je snad jasné, pilulka. Ale to už dávno není jasné, ty trendy se vyvíjí, jak už jsem zmínila, a uchylujeme se stále více k depotním metodám, to znamená metodám, které naovlivňujeme svým užitím, někdy i špatným užitím, které pracují za nás a které nám přináší jenom pozitiva, benefity a nemusíme se o ně starat.